Vítejte u pohybového podcastu. Dnešní téma je životní příběh Majky s názvem Je ta má bolest normální? Vítám tě tady, Majko, ahoj. Ahoj. Dále tady máme pohybového specialistu Dana. Ahoj všem. Majko, co se ti v životě přihodilo? Co nám tady dnes povíš? No, chtěla bych vám určitě říct v můj příběh, kdy, kdy jsem najednou pocit... Začala jsem přemýšlet o tom, jestli bolest v zádech je normální a kdy to normální není. A od čeho se to vlastně vyvíjí a kde to člověka může dovést. A já věřím, že plno lidí si myslí, že ta bolest v těch zádech, v bedrech, kdekoliv, je normální, protože přece každého bolí záda. Dane. Jak koho bolí záda? Přesně tak. No, ten, kdo je aktivní, ten, kdo prostě aktivně žije toho můžou sem tam bolet záda, buď od svalů, nebo taky od té zátěže, tak tež může být někdy přetížen, ale není to zcela normální, aby nás v jakémkoliv věku bolela záda. Tak Majko, co se ti přihodilo? Co se mi přihodilo? Musím se vrátit nějak do mládí. Vyrůstali jsme na vesnici, měli jsme celkem hodně práce a tak nějak ten život šel veselé, no, něco se, pracovali jsme na poli, jo, nějakým způsobem opravdu ta práce někdy byla jako těžší. Nicméně, tehdy už jsem začínala pocitovat nějaké bolesti v zádech. Ale vždycky v té rodině prostě těch, ty bolesti v těch zádech tam vždycky byly. A tak se to bralo, že to je normální. No. Třeba moje rodiče bolelo v zádech, a bratry bolelo v zádech a já jsem s tím vyrůstala, že je to normální, tak jsem to neřešila. A vlastně jsem byla i trošku hrdá na to, že mě taky boleli v těch zádech. Až takhle jste to v té to, to je teda zvláštní, ale, ale rozumím. A vzpomínám si na to, kdy opravdu jsem při jsem nějakém zhybu, nějaké práci, jsem něco zvedla a poprvé mě seklo v zádech. A byla to strašná bolest, Zostala jsem nějak v předklonu. A najednou jsem říkala, tak a už mě to taky potkalo. <laughs> a jestli se můžu zeptat, v kolika to bylo letech? Bylo to v 17 letech. V 17 letech, dá dáne, uh -huh. v 17 letech to kvádle bolest zad. Což je jako nenormální, že se bavíme o té normálnosti, ale bohužel teď v 17 letech je hodně často dětí, u dospívajících právě tento problém, že je to poprvé potká první bolest zad. Je to způsobeno jednak růstem, jednak pubertou a taky samozřejmě tou zátěží. A hodně často se to objevuje především nejen u děvčat, ale právě u kluků, kteří začnou v tomto věku chodit do posilovny. Ano, a fitness téma mimo jiné také máme mezi našimi podcasty, takže doporučujeme poslechnout i s videem dokonce. Tak pojďme dál. Tak tím, jak to prostě ten život šel, tak jsem se nějak v 21 letech vdala a přišly děti. A Opravdu se ta bolest někdy zvětšovala, někdy byla jako větší. Občas mě opravdu zase zaseklo, zase jsem zůstala nějak jako nehybná, ale jenom chvilku a pak to za chvilku přešlo. Jo, tak, tak, jsem tomu nějak jako nevěnovala pozornost. Jo. Tak ten život plynul až do doby, kdy jsem byla těhotná po třetí s mojí nejmla, s nejmladší dcerou, a tehdy jsem opravdu pocítila velkou bolest. Asi v šestém měsíci mě seklo tak hodně, že jsem zůstala ležet na opravdu delší dobu. Byl to snad měsíc, co jsem nemohla nějak normálně fungovat. A v tom těhotenství to je složité, protože nemůžete léky, jo, není žádná pomoc. Na rehabilitaci vás ani nechtějí vzít, protože se bojí, že jste těhotná, aby vám neublížili. A taky si pamatuju, že jsem vlála k lékaři, ať nějakým způsobem pomůže, že mě strašně bolí, jestli si můžu něco vzít. A on mi řekl, že si mám vzít paralena a zapít to kafem. A že kafem. to pomůže. Takže to bylo takové úsměvné, že jsem si řekla, no tak jako chlapé, už já tady ležím. A, a ty mi říkáš, až, až paralen zapiju kafem. Ale nějak jsem se z toho vyhrábala, až tak řeknu, pak uh, jsem porodila zdravou holčičku, nejenom, no že to všim, jako teď to všechno začíná. Kde je maminka? Maminky dobře vidí, že tím poradem to nekončí, ale vlastně to začíná. A začíná to období kojení a ten te práce kolem toho miminka, kdy se člověk musí sehnout, zhýbat k tomu miminku, musí ho nějak přitulit, musí ho nakrmit. A to všechno je taková práce, kdy je člověk sehnutý, kdy se musí prostě ohnout. A tím, že já jsem měla už dlouhodobě, jo, Nějaký problém, který jsem nějak neřešila, protože jsem si myslela, že je to normální a vlastně nic nejde, tak najednou jsem pocítila opravdu velké bolesti. Velké bolesti tím, že když jsem třeba krmila dceru, tak jsem se nemohla pohnout, ležela jsem v posteli a ona se nějak cukla, tak já jsem se nemohla k ní ani přiblížit. Jo? To byly takové bolesti, že opravdu se člověk nemohl hnout ani o, o pár milimetrů. Nějakou dobu to trvalo, zase jsem prostě se z toho nějakým způsobem dostala. Strašně mi pomohl manžel tehdy jako opravdu velkou úctu má, velký dík, protože byl k ruce vždycky. A opravdu ten život nebyl jednoduchý, bylo to strašně těžké. A takové to seknutí, takové, když se člověk z toho vyhrabe a říká, ano, teď už to bude dobrý. A najednou jsem se sehla třeba pro nějakou hračku, protože byly tři děti, dvě děti teda a miminko. Tak najednou jsem zjistila, že se sehnu a zase jsem zůstala ležet na zemi. A několikrát se to opakovalo, jednou měsíčně určitě. Pořád se to stupňovalo a každý ten stav mě hodil do ještě horší bolesti a ještě dále jsem se z toho dostávala. Bylo to strašně těžké, protože já jsem neviděla nějaké východisko z toho. Tak jsem samozřejmě zašla, co člověk nejprve jako chce řešit, tak tak k lékaři. Tak tam nastupovala nejprve takové, všichni to určitě známe, že budeme k neurologovi a on nám naordinuje nějaké magnesko a klid na posteli. <laughs> Což je samozřejmě jako Možná fajn, ale neřeší to ten problém, který byl. A pardon, já ti do toho skočím, to bylo poprvé, co jsi byla u lékaře s tím problémem? No byla jsem i dřív, ale to, byl, to se vždycky nějak tak jako vyřešilo nějakou rehabkou. Jo, jo, jo. A zase se to uklidnilo. A, no. a pomohlo to, ta rehabilitace? No to tak jako pomohlo, to je těžko teďkom říct. Ono to možná trochu pomohlo, ale ty bolesti tím, že já jsem je znala a bylo mi blízké a brhal jsem je jako za normální, tak jsem si říkala, že to je normální stav. Teprve, až jsem se dostala do stavu nehybnosti, tak jsem si říkala, že teď to je nenormální. Jo, Že člověk se naučí asi žít v té bolesti a bere to jako denní chleba. Tak jak ráno si stanete a uděláte si kafe, tak ráno pocítíte, že vlastně stanout nemůžete, ale že vlastně vstanete a zase se to rozchodí. A když to bolí, tak to nevadí. Aha. Žijeme dál. <laughs> Takhle jsem to nějak brala. Tak následně jsem se dostala teda na magnetickou rezonanci. No a tam ten výsledek teda nedopad moc dobře. No, dobře. <laughs> Nebo je, tam, je, tam, je tam právě velký nález. A ono, magnetická rezonance nám vždycky určí, co tam všechno je. Kdybychom i k nám dělali magnetickou rezonanci, tak zjistíme, že ty nálezy tam jsou. Ale právě u tebe, Majko, ten nález je v úvozovkách katastrofální, protože celá oblast bederní páteře, byste viděli posluchači, je v hodně velkém útlaku, co se týká meziobratlových plotének a samozřejmě jsou tam i výřezy. A k tomu dál ještě z té magnetické rezonance vyplynulo další a další vlastně náležitosti, co je na té páteři jako celkově. Takže vlastně od Majky ta páteř nebyla nikdy vlastně správně postavená. A třeba i díky těhotenství, díky trojnásobnému těhotenství, ta páteř dostala obrovský jako záhul, jako zátěž v tom, že každé těhotenství pro tu ženu znamená obrovský stres v tom těle. Nejen jako to se týká růstu toho plodu, zvětšování dutiny břišní, ale právě obrovský zátěž na oblast beder. Ale je možné, že to měla od narození, tu predispozici k tomu. To může být, ale ta predispozice, ale samozřejmě pokud jako malá holka pracovala na poli, což, jak se říkala, tak pracovala, je to prostě už zátěž od mala. A ne každá kostra je na to právě stavěna. Jo, nikdo to prostě tu zátěž naprosto v pohodě přežije, bez újmy, ale ne každá páteř je právě na to přizpůsobena. No a mezi tím ještě dokonale si vzpomínám, že to nebylo jenom, jako jenom v těch bedrech, že, že, jsem neřešila jenom tu bolest, kdy jsem byla opravdu nehybná a že se opakovalo to strašně hodně krát za sebou. Ale v těch běžných, v uvozovkách dobrých dní mě vždycky bylo strašně mezi lopatkama. Bolela mě krční páteř, byla mi hrudní páteř po porodech jsem měla diastázu, tak to jsem věděla, že co se děje s diastázou. Takže opravdu bolesti v pánví, celé se to tak jako nějak míchalo, opravdu jsem se cítila velice špatně a lidé to kolem mě viděli, že jsem se začala měnit, ta postura se začala měnit. Vždycky můj manžel přišel ke mně a říkal, jako, tak se narovnej, podívej v tom hrudníku, jsi taková shrbená. A já jsem si říkal, že jsem rovná, jako, já jsem to neviděla. Já, já jsem neviděla, co se vlastně děje, on to třeba viděl, že se měním, ale, ale, já jsem prostě si chtěla ulehčit té bolesti. A tím, že ten den šel, jak, jak šel a člověk to tak jako bere na sebe, no tak, tak to nevidí. A nějakým způsobem to prostě neřeší, že, že se nějak jako hrbím víc než kdysi věděla jsem, že mám poporodní nějaké bolesti v pánví, spojené třeba s tou diastázou. Ale vůbec mě nenapadlo, že je to se vším, jako všechno je se vším spojeno. Žádný lékař mi to nikde neřekl. Žádný lékař se na to nezeptal. Oni třeba se mě nezeptali, jaké jsem měla porody, nebo neskontrovali, jestli mám diastázu. Já jsem teď strašně chytrá, ale tehdy bych vůbec o tom Teď to tady jako říkám, protože vím, že to, že to s tím souvisí, ale teď jsem vůbec ani nevěděla, co je diastáza a co se vlastně stalo nebo co se děje a proč se to děje. Já jsem si pořád myslela, že je to normální. Hmm. <laughs> takže jak to bylo dál? Ty bolesti byly opravdu jako hodně časté a byly hodně silné, takže jsem se dostala k panu doktorovi do Ostravy panu doktorovi k neurochirurgovi. A tehdy jsem opravdu tam přišla ve velice špatném stavu. Pamatuju si, že, jsme, že, jsem tu cestu opravdu protrpěla, že jsem vylezla z toho auta opravdu s malýma kručkama, jsem došla srbená jak 90-letá babička, nebo já bych řekla, že ty babičky chodí lépe než já. Přišla jsem opravdu v hluboké depresi, protože celý ten stav jako na člověka strašně špatně působí. Prostě žije jenom v té bolesti a žije v té bolesti jenom, aby se něko zase něco nastalo. a zase pořád e, máš v hlavě, že musíš se o ty děti postarat, že musíš nějakým způsobem fungovat a ono to nejde. A tak ten pan doktor se na mě podíval pamatuji si, že, že, mi řekl, ať se postavím na špičky, ať se projdu. A já jsem z toho byla, jako říkám, tak já tady jako nemůžu chodit, a on mi řekne, ať se postavím na špičky, ať se projdu. To mi přišlo tak nesmyslné, co po mně chce. No ale na špičky mi to nedělalo problém, a tak jsem se prošla. A on tak jako kývil hlavou a říká, no, co bych vám řekl, jako, ten nález je opravdu špatný a ta operace by byla pro vás Uh, opravdu, uh, jak bych to řekla, on mi tehdy řekl, že, že když už bude nouzový stav, tak do té operace půjdeme. Ale ještě bych počkal. Jenom chci podotknout, že mi tehda bylo 30 let a říkal mi, dejme tomu čas, zkuste cvičit. A já jsem se tak na něho podívala a říkám, cvičit? Pane doktore, mi to pomůže? cvičení mi pomůže. on se tak podíval na mě takovým opravdu srdečným pohledem a řekl, ano, pomůže. Já jsem, tak jak jsem přišla prostě opravdu bez naděje. A začala jsem se smířovat s tím, že poslední ta cesta je, že mě soperujou a bude mi dobře. Takhle jsem k němu šla. Tak najednou on mi já jsem od něho pocítila takovou strašně velkou naději, že prostě to cvičení můžu změnit, i když jsem byla na tom velice špatně, když on sám potvrdil, že, že v té páteři prostě jsou neskutečné změny. Tak jak jsem si říkala, tak jak mi to taková kapacita řekne, že cvičením to můžu změnit, tak já teda jako do toho jdu. A opravdu byl první, kdo ti to takto řekl? Byl to první člověk. Hmm. a asi jediný, kterého jsem, no, kterého jsem, od těch lékařů bylo více, byla rehabilitace ještě mezi tím. A, a jiný doktor, kdo tím prošel, tak ví, že to není, že se člověk tak jenom do, k neurochirurgovi nedostane, že to opravdu je taková velká škála těch lékařů. Pro mě to bylo prostě neskutečná naděje. A já jsem se té naděje ochopila a říkám, tak já do toho jdu, jako, to musím prostě nějak udělat. Aha. A jak si začala cvičit, kde si začala cvičit? A teď se dostáváme k tomu jádru a já si myslím, že každý, každý prostě to má různé zkušenosti. Tak jsem se toho pana doktora zeptala, jak mám teda cvičit. On mi říkal, no, určitě bych vynechala rotační, nějaké rotační pohyby a najděte si nějakého dobrého rehabilitačního lékaře nebo sestru a zkuste ale hlavně poslouchejte svoje tělo, co ono říká. Tam, kde to bolí, tam třeba ubrat, tam, kde to je fajn, jo, prostě vnímat, prostě se začít vnímat. Tak pamatuju si, že jsem poděkovala panu doktorovi, otešla jsem z té ordinace, jak jsem mohla opravdu jako ve velice špatném stavu a ten manžel se na mě říká, tak jak? A jo. no on mi říkal, že, že to přejde, jak začnu cvičit. <laughs> A no, najednou jsem měla pocit, že, opravdu, že mám vyhráno, i když jako ta cesta je, nebyla jednoduchá. Ale to mentální nastavení dané, to ty můžeš potvrdit, že jo, pracuješ se sportovci. To je úžasné. To je, úžasný. To je, to je úžasný, jako. A totiž v tom nálezu potom, když tam byla majka u toho lékaře, tak z toho že ty stalo, abyste měli představu, že by ta operace pro tu majku by znamenala sešroubování bederní oblasti páteře titanovýma šroubama a tím pádem by byla znehybněná v oblasti beder. Dobře, nož v těch 30 měla tak značně deformovanou tu páteř, že v těch přechodech jako L3, L4, L4, L5, to jsou obratle a mezi nimi jsou ty meziobratlové ploténky, tak tam skoro vůbec nebyly. A nebo byly právě v té protruzi v tom výřezu. Takže tady je velice důležité, že vlastně ten lékař se rozhodl první to zkusit konzervativně, že opravdu doporučil to cvičení, Protože když někomu sešroubujete prostě pět bederních obratlů s kostí křížovou, kde vlastně majka má úplně tu ploténku jako rozšmalcovanou v úvozovkách, tak prostě toho člověka trošičku omezujete potom v pohybu. Ve, Proto, ve 30 letech. Že ve 30 letech. Proto vlastně zakázal majce ty rotace, aby ještě více nedevastovala ty ploténky. A správně ten lékař usoudil, že vlastně to je poslední možnost a doporučil vlastně to cvičení. Takže mentálně to Majku nastavil, že je ještě nějaká šance. Že vlastně operace je to poslední, co vlastně je. Přesně tak. Jak to pokračovalo? Jak to pokračovalo? Tak tím, že jsem odešla od pana doktora velice jako nadšená, taková rozhodnutá, teda, že to zkusím, tak přede mnou byla obrovská okay. Práce A řekla bych, teď to zpětně vidím jako obrovský balvan, který by stál přede mnou, nebo nějaká hora, na kterou jsem se opravdu se zdola musela vyškrábat. Takže nejprve na rehabilitaci, ta, co byla nej, nejblíže, nějaké vyšetření, ale bylo to opravdu, mám z toho takové různé, <laughs> nevždy příjemné. <laughs> zážitky. Pamatuju si, že třeba jsem zůstala i na, na posteli um, u rehabilitační lékařky, protože nějakým způsobem mi chtěla jako dát ty obratle dohromady, že to tak jako prokrupne a nějak se to spraví. <laughs> Ale já jsem viděla už, bo už před, před, tím, před, tím, než jsem tady toto jako úplně řešila, tak jsem už taky několikrát byla na takových různých, já nevím, jak to říci, že oni to prostě nějakým způsobem chtějí spravit. To nahodit. jsou, mani to jsou manipulace, to se <laughs> jako kdyby spravují ty kosti a to postavení vůči sobě. A může se někdy stát, a to se stane i zkušenému lékaři, že ta manipulace nemusí dopadnout dobře, ale není to to, že by ten člověk jako ochrnul nebo něco, jenom se musí prostě počkat, až to tam všechno zase pozvolená skočí. Což se může při jakékoliv manipulaci prostě stát. Proto je velice důležité, aby tyto manipulace dělali pouze lékaři a vysokoškolští vlastně fyzioterapeuté, protože ty potom mohou vlastně určit, jestli nedošlo k nějakému poškození v tom, ale ne, že by nějaká ta tkáň se poškodila, ale poškození, se musí vyčkat, než pozvolna ta svalová nebo další měkká tkáň povolí. Proto křupání neodborníkem je to nejhorší. Každý známe takové ty spinální cviky, hodíte se na záda, hodíte nohy vpravo, vlevo, ono to křupne a je to fajn. A jak já říkám svým studentům, párkrát to udělejte, ono to ví, ale jednoho dne se vám taky stane, že ty nohy nevrátíte zpátky. A to je to, co se může prostě stát. Ale ten lékař u toho ví potom, jak vlastně poskytnout té tkání, vlastně tu regeneraci. Takže ta cesta prostě byla opravdu velice dlouhá a nepřestalo to tím, že já jsem vlastně chytla ten háček a říkala jsem si, ano, budu cvičit tak nepřestala jsem mít ty bolesti. Ony byly opravdu pořád dál velké a měsíc co měsíc jsem se dostávala do stavu, kdy jsem opravdu mě seklo, kdy to byla taková bolest, jak by, já jsem vždycky to přirovnávala, jak by švíhl bíčem, jak by vás někdo opravdu takovým bíčem švihl po těch zádech někde uvnitř a to byla fáze, kdy jsem zůstala ležet a zůstala jsem nehybná. A pomaličku jsem prostě po čtyřech se nějak dobelhala do postele. Zase jsem proležela tři, čtyři dny a pak jsem zase pomaličku vstávala z té postele a šla jsem pomaličku na záchod. A zase jsem to jako, zase to přejde, zase to přejde týden, dva, pak bylo třeba dva týdny dobře a zase jsem udělala nějaký pohyb. Ani jsem si nebyla vědoma vlastně, co jsem udělala špatně. Sehla jsem se pro hračku, protože tam dítě něco pohodilo nebo jsem chtěla uklidit. A zase jsem zůstala na zemi. A zase znova se to opakovalo. Nebo jsem šla si koupit boty. Pamatuju si, kozačky jsem si chtěla koupit na zimu. Tak jsem si ve stoje natáhla tu nohu do toho kozačky. A zase jsem zůstala v obchodě prostě. <laughs> Úplně nehybná. U kamarádky jsme si hrali s dětma na, na zemi. Tak jsem se z té země nemohla postavit. To bylo měla jsem pocit, že toho je víc než, než normálního života. Že, že pořád jsem, pořád mi to tlačilo do té postele, tak řeknu. Já jsem, já jsem už tak nesnášela tu postel, já už jsem si říkala, já už prostě, já se snad z té postele nikdy nedostanu. Pořád se musela ležet, pak jsem zase pomaličku stála a zase týden, dva, pak nějak dva, tři týdny a zase znova. Já se ještě vrátím zpátky, teda pan doktor mi řekl, že je strašně důležité, abych ten stav, kdy mě sekne, no, když, když dojde do takového opravdu stavu, natáhla na co největší dobu. On mi to vysvětli, vysvětloval tehda, že to je jak řezná rána. Tak si nožem pořežete ruku, tak je tam rána, je tam jízva a ona se teďkom pomaličku zatáhne. A pokud se stane zase to tež, tak na stejnou ránu zrovna zase, zase říznete. A pak je to více bolestivé a dále se to hojí. Takhle mi to vysvětlí. A já jsem byla nastavená, že musím ten čas prostě nějakým způsobem prodloužit. Takhle jsem si to představovala, jak mi to řekl, A říkala jsem si, musím všechno dělat proto, abych ten čas prostě prodloužila. Abych dokázala fungovat nějak, aniž bych zůstala prostě nehybná tak jsem si zapisovala týdny. Protože jsem věděla, že, že měsíc to vždycky, tak co měsíc mi to stálo, bylo to opravdu hodně časté. A mezi tím jsem teda chodila na nějaké ty rehabilitace, kdy to bylo takové tež jaké, jako to bylo takové parafínek, nevřátí, pak, nějaká magnet, pak nějaký to elektro. Třeba parafín mi dělal strašně špatně, chtěla se mi z toho zvracet, to jsem nesnášela, tak jsem měla jít do bazénu, tam třeba přišla sestra a zase říkala, že to je tak jako si tetečky, a nohy si dejte vpravo a vlevo, což jsou rotační, tak jsem si říkala, co se děje, jako kolikrát jsem z toho bazénu nemohla vylézt. Jo, že, že jsem dělala to, co mi říkali a mě bylo čím dál tím hůř. Já jsem nechápala, co se děje. A teď ten čas od toho, než jsem byla u toho lékaře uplynulo půl roku a mě bylo pořád hůř. a Pořád jsem brala nějaké léky od bolestí, nemohla jsem jim byla jako moc, protože jsem ještě měla malou dcerku, takže jsem jí krmila kojila, takže jsem to chtěla strašně omezit, takže zase jsem byla omezena od toho, že jsem prostě ty léky nemohla brát tak jenom ty rehabilitace, třeba někdy jsem zašla, tak, tak vám napustíme vánu teplou. Tak mě i to se stalo, že mi třeba do té vány, jaku, říkám, jako, no, a pomůže to, ano, tak někomu to pomůže, někomu to nepomůže. Já už dneska vím, že do Vany bych určitě našla teple, <laughs> když mám opravdu bolesti velké v páteří, protože pak jako horko těžko mě ta sestra z té vany vydostávala pak. E, jenom kdo to zná, kdo zná tu v těch bedrech, tak si dokáže představit, že není to jen bolest, ale je to obrovské omezení v tom denním životě. Že najednou si prostě chcete obléknout spodní prádlo a ono to nejde. No, chcete si obléknout punčochy a to není možné. To je prostě nadlidský výkon. V krajních případech je nadlidský výkon prostě si zajít na záchod a udělat potřebu, kterou je třeba. A já jsem tím žila prostě Neskutečně dlouho. Tak jsem si řekla, že najednou musím. Začala jsem prostě to, to tělo poslouchat. Jsem si říkala, to není možné. Prostě cvičím, dělám to, co mi říkají, a pořád jsem na stejném bodě. Já jsem necítila, že by se něco pohlo, že by, že by nějakým způsobem jsem se dostala dál nebo bylo mi lépe. Takže z té strany těch lékařů, já jsem jim prostě přestala důvěřovat. Najednou. Jo? Dostala jsem se do nějaké takové neduvěřivosti. Bylo to strašně těžké. Jako byl to takový boj. Já jsem bojovala prostě sama se sebou a s okolním světem. Jednou jsem opravdu zůstala opravdu ležet. Opravdu mě to chytlo strašně moc. A zůstala jsem ležet s obrovskýma bolestma, když jsem lezla na posteli tak ani to, že ležím, mi nepřinášelo úlevu. Byla to strašná bolest, obrovská bolest. Tak jsem prosila manžela, ať zavolá záchranku, ať mi nějak pomůžou. Byl to nejhorší zážitek v mém životě, co jsem kdy opravdu jako prožila. Že přijela záchranka, paní doktorka jako přišla a řekla, no tak co, vám je? Říkám, no strašně, prostě mám strašné bolesti, nemůžu, nemůžu se hýbat, nemůžu dýchat jo, opravdu už mi to šla i do toho dechu, že jsem tak jenom mělce dýchala, protože i ten dech mi přinášel obrovskou bolest, jo, že jsem se nemohla ani zcela nadechnout. Já jsem opravdu nechápala, co se děje. No a tak jako, no, tak vám něco píchneme, tak se, tak se obraťte, protože jsem byla tváří obracená k té paní doktorce a to byla Valenda, takže pak jako vlastně ta pěradlo tak se obratíte ke mně, nebo se obratíte na břicho, já říkám, já nemůžu se obratit na břicho, opravdu to nejde, já prostě nemůžu ležet ani. No ani, prostě ani prstem u nohy jsem nemohla pohnout, doslova. No tak nějakým způsobem se teda dostala za mě, píchla mi tu injekci, no a, a dostala jsem se opravdu do, do neskutečného stavu. Nevím, co se, jako do dneska nevím, co se stalo protože neumím to popsat. Ani jsem to pak nějak nepátrala, co se vlastně teda stalo. Nějakým, nějak jsem odplula, takže chvíli jsem byla prostě mimo. Když jsem se probrala, tak jsem měla opravdu ještě horší bolesti. Bylo to neskutečné. Ty bolesti byly tak velké, že opravdu už manžel na to vzpomíná, že opravdu se mi otáčeli, přetáčeli oči, že tak řeknu. A Tehdy jsem měla opravdu myšlenku, že už, už prostě nemám sílu na to. Že už, už nemůžu a že už to vzdávám a už je mi to jedno. Jako. Nicméně pamatuju si na to, protože to bylo strašně, strašně bolestivý stav. Opravdu nejhorší stav, co jsem mohla zažít. Nicméně po těch několika hodinách, já nevím, možná, možná to bylo 8, možná 10 hodin, nevím. Nějak jsem to prostě vydržela, pak jsem usla, pak jsem se probudila, ta byla samozřejmě neustávala, ale nebyla tak příšerná, nebyla taková, že už to je, jako si řekne, už, už prostě jako... Takže zase jsem se probudila, zase svítilo to sluníčko na za oknem, <laughs> tak jsem si říkala, no tak nějak to snad půjde a začalo to všechno znova. Takže těch stavů, to nebyl jeden stav, to bylo několik pořád do kolečka se opakujících. Tak jsem si říkala už, kde já vlastně najdu pomoc, protože rehabilitace mi nepomáhaly, operace se spíš nedoporučovala, tak jsem si říkala, tak už musím prostě nějak začít fungovat. Pamatuji si, že jsem potkala jednu rehabilitační sestru, jenom jednu lekci jsem s ní měla, a ona mě tehdy jako položila na, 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 lůžko a jenom mi řekla, že mám dýchat někde, někde do břicha. Já jsem si říkala, to už mě to bolí v bedre, ona mi kaže jako dýchat, jako co s tím mám společného. A položila mi dlaní na, na, na v oblasti popku a říkala, jdi na fouknu, jako ten, ten, ten nadechnu do té dlaně. A mě strašně bolí záda z toho. Tak jsem si říkala, to je divné, jako. Jsem říkala, mě strašně bolí záda. A no, tak jenom dýchejte, to potřebujete. No a to je všechno, co mi řekla. Já jsem si řekla, tak, tak co mi takové dýchání do popku jako pomůže? On zase směje. Jsi říkal jako? zaví. Ano, ano, si... ano, zažívám to tady Aby dost často. Aby posluchači věděli, tak Majka v tom stavu, kde je obrovsky bolela ta záda a celé to tělo, tak samozřejmě celý její systém svalový, tkáně, všechny jsou tak unavené, tak přetěžovány, že vlastně se obrovsky stahují. A pouze náš dech nás může vlastně dostat do takového stavu, kdy se to všechno uvolňuje. Takže nej, taková ta nejzákladnější první pomoc při jakékoliv bolesti, jednak, že musíte nalézt tu správnou pozici, buď je to břichem, že ležíte třeba na zvýšené židli a nohy máte dolů, nebo ležíte na zádech. Ale v obou dvou případech musíte začít dýchat. A dýcháte pouze do té oblasti horní části břecha, abych se rozpumpovala nebo rozpulzovala bránice a ta vlastně začne uvolňovat hluboké svaly břecha, které se právě upínají na zádech. Každý víme, že máme břišní svaly vepředu, ale už málo kdo ví, že vlastně břišní svaly jsou na zádech a tam jich je poměrně víc než na břeše. A to je to, co vlastně ta rehabilitační pracovnice ti řekla dýchej a vlastně už dál ti nemohla říct nic, protože to je taková ta první lekce, první pomoc, prostě dýchejte a když dokud se to nerozdýchá, tak se nemůže dál pracovat. Co já bych tehdy dala za takovou informaci? Abych, aby mi to, já bych o tom začala přemýšlet, že je to důležité. Ale tím, že mi řekla ta rehabilitační, jenom jako, že si dýchejte, tak jsem si říkala, no ty blbá bl bl babo, jako co, jako, co jako mi tady pomůže, že já budu dýchat, jak já nemůžu chodit a nemůžu fungovat. A ona to opravdu řekla, konečně vlastně někdo řekl něco e, správného, co ti začalo pomáhat. Tam, tam právě kdyby ta rehabilitační pracovnice řekla dýchejte a začala by to vysvětlovat tobě, tak bys to pochopila. Což samozřejmě není toto její chyba, protože v tom systému je strašně moc lidí a nestíhají to ty děvčata nebo ta děvčata správně, jako aby se věnovali každému tomu pacientovi. Tak od toho je právě to, že ty souvislosti jsou strašně důležité pro ty pacienty. Ale i pro nás, protože když ti vysvětlím, co máš dělat, proč to tak děláš a ukážu ti to na tom člověku nebo na tvém těle, tak v tu ránu to pochopíte a začne to dělat. Věc, kterou jako nemáme vysvětlenou, nikdy nebudeme dělat. Přesně, je to, tak. je to tak. A já jsem šla domů a, a rehabilitační mi řekla, že si mám lehnout na záda, že mám dýchat. Tak já jsem byla opravdu svědomitá, rozhodnutá, že budu cvičit. Tak, tak jsem prostě ležela doma na zádech, jako ráno jsem si vždycky lehla a dýchala jsem do toho břicha. A tehdy přišel ten bod slomu, kde jsem si říkala, proč? Proč já mám do toho břicha dýchat? tak jsem ležela, protože jsem opravdu proležela na té zemi strašně spoustu času. myslím, že stávala jsem opravdu před dětma hodinu, pak jsem minimálně půl hodiny v poledne ležela na té zemi a minimálně hodinu večer. Ale ležela jsem na té zemi a prostě jsem dýchala do tého břicha, protože mi to tak jako řekla. Pak jsem, ještě jako, pak jsem samozřejmě šla zase zpátky na ten bo všichni víme, že to je nějaký cyklus. No ale pak už tam byla jiná paní a ona zase říkala něco jiného. Tak, ale já jsem měla takový pocit, takový šestý smysl bych řekla, že mi to strašně dobře dělá. Ale já jsem nevěděla, proč. A kdo je zvídavý, <laughs> tak si otevře internet <laughs> a začne vyhledávat nějaké informace. A já jsem si řekla, tak prostě tudy cesta nevede. Prostě tady ty cviky mi nepomáhají, pořád mě to háže prostě tam, kde nechci být. A já jsem začala ty informace vyhledávat. Pamatuji si, že jsem byla opravdu rozhodnutá, že půjdu do školy, že si udělám nějakou zdravotní školu, že mi to je jedno, jako, že klidně jako budu pět let studovat, jenom až ať to pochopím, ať mi někdo řekne, co se prostě v tom těle mým stalo. Proč se dostávám do takových bolestivých stavů, proč nemůžu normálně fungovat a proč se z toho nemůžu dostat, ať mi to někdo vysvětlí. Tak jsem chvíli jako tam jako hledala nějaké, nějaké informace, nějaké školy, nějaké zdravotní školy a pak jsem si říkala si, blba, jako, je 30, 31, říkám, kde půjdeš prostě s třema dětma jako nějakou zdravotnickou školu, jako kdy to přece nemá smysl. Tak jsem si řekla, no ale nějaké kurzy by mohly být. <laughs> a začala jsem prostě hledat nějaký kurz, prostě cvičení. A vím, že nejprve tam jako bylo Brno, nějaká ostrava mi tam vyhodilo na nějaký tam měsíc nebo nějak pár týdnů a naučíme vás cvičit. No to bylo sice fajn, ale, ale pořád jsem si říkala, no ale já potřebuju vědět, jako, já potřebuju se naučit jako víc, protože jsem byla původně rozhodnuta, že půjdu opravdu na nějakou zdravotní školu, jako, jo, že, že, tomu věnuju ten čas. A že jsem prostě odhodla na prostě cokoliv dát na proto. No a pak na mě vyskočil IQ. A je to tady, je to tady. a byli jsme v akci. Posluchači na to čekají 36 minut. Přichází dáno na scénu. Tak, pojďme do toho. Ano, i kvečko. A teď jsem si otevřela jejich stránky. Opravdu doporučuju, přečtěte si první slova, které tam jsou. Naučíme vás anatomii. A to, ta první věta, jsem si řekla, ano, to je ono. Vlastně, co se děje v mém těle, to je anatomie já ji neznám. Já vůbec nevím, kde co je a, a, co jak funguje. Takže musím začít od začátku, abych věděla, co se se mnou děje, aby jsem si mohla pomoct. Protože mi nikdo jiný nepomůže. <laughs> Takové kolečko. No a strašně mi to prostě, strašně mě to oslovilo. Já jsem měla obrovskou touhu prostě se přihlásit hned. No, ale tak nebudem si tady jako nic nalhávat, něco to stojí. <laughs> a ne vždycky člověk má nějaký ten cash po ruce. A tak jsem opravdu zvažovala, jako co, co s tím a projednávala jsem to s manželem, ale on mi opravdu vždycky mě strašně podpořil. A říká, no tak já bych ti to strašně přál, jako, jako jezdí si, ale opravdu jako momentálně jako není na to. Jo? A tak jsem si říkala, no, tak, tak, uvidíme, jak to bude. Ale tak se prostě to všechno krásně skloubilo, že jsem dostala na narození nějaký obnos a pak jsem chodila ještě do práce, už, už jsem jako poposunala se trochu dál, to už uběhlo opravdu od toho narození mé dcery, takže 33 let už bylo. Takže vemte si, že já tři roky jsem s tím bojovala sama, s těma stavama různě. A Zaměstnavatel mi taky něco přispěl tehdy takový neplánovaný peníz. A já jsem si říkala, manželovi říkám, tak a teď jako ty peníze mám a já tam prostě jdu, protože já z toho nemůžu spát. Já jsem se v noci budila a mě to tak táhlo do toho ikvečka. Tak táhlo, já jsem se tak nesmírně těšila. Říkám, já tam, jako to je jediná prostě moje šance, já tam prostě musím být. Což ještě nevěděla, co ji čeká. Dan. Ale teda obecně celý ten příběh je šílený v jedné věci, že máš problém a abys ho vyřešil, tak se musíš vzdělávat a řešit ho sám svým způsobem. Tak trošku to je. je to u tak. tebe teda konkrétně neříkám všude, tak. ale v tvém příběhu to tak je. Ne, ale, je to tak. ale ono to je u všech těch příběhů. To je, že vlastně ne by ti lékaři nepomohli, to není pravda, to oni pomohou, ale pokud chceš se dostat do té fáze, že. Když znova chodit, znova tancovat, tak musí ten člověk vnímat, to je svoje tělo. A vnímání je vlastně skrz učení. Jak se můžeš naučit vnímat svůj dech, když nevíš, kam máš dýchat? K čemu to je? K čemu to je? Proč? Proč to, no, je? Proč to ano. tak je? Proč vlastně, když se nadechnu do břicha, mě táhnou záda? Jo, to všechno potřebuješ vlastně pochopit. No, opravdu, objevení bránice byl nadíc. <laughs> Takže, takže jsem se teda sebrala a přijela jsem tady do Prahy. No, setkání bylo opravdu zvláštní. Poslouchám. <laughs> takže přijeli jsme na první den, pamatuju si posluchárnu plnou lidí, narovánou. <laughs> v dan. Energie. Na, energie. Napříjmeny. A tehdy řekl jako budete pracovat, pokud budete chtít, já vám ty znalosti dám, ale vy musíte chtít. Bylo to strašně, bylo to takové zvláštní, protože na první pohled byl pro mě strašně přísný. Na druhý jsem si říkala, kdyby to nebylo přísný, tak je to k ničemu. A troufám si říct, že to, co si teď řekla, tak to tak mají všichni s Danem. Že na první návštěvu, první pohled je tam přísnost, taková strikce, ale přesně, protože Dan chce výsledky a kdo přijde k Danovi a chce taky výsledky, tak ty výsledky má. Já teďko možná něco prozradím, co ani Dan neví. Jo, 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 určitě. je <laughs> pro mě. Jo, prosím. <laughs> Opravdu po prvních pár větech jsem si říkala, když si to teď rozmyslím, vrátím mi ty peníze. <laughs> Což je moje věta, kterou já potom říkám, kdo si to chce rozmyslet, tak vám ty prachy vrátím. A to protože je fér, ale to, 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 je fér. Ne, každý na to má samozřejmě. Že? Jako nemůžete přece dělat instruktora, když nic nebudete umět. To nejde. to nejde. To prostě pro mě nelze. My nejsme škola, která by dávala certifikáty za tři dny docházky. Prostě vyžadujeme určitý standard, protože pracujeme s lidským zdravím, pracujeme se zády našich klientů a tam prostě ta znalost musí být. Na určité samozřejmě úrovni, když začínáme a postupem vzdělávacích dalších programů se zvyšuje ta vzdělanost a ta dovednost. No a tak, jak už tady jako dlouho mluvím, tak víte, že já se tak jenom nevzdávám. Tak já jsem si říkala, ne, jako prostě, nenechám se tady vylekat nějakým pánem. <laughs> a mě to tady táhlo a já to prostě vydržím a, a prostě budu do toho. Takže jsem šla po hlavě do toho. Já jenom, abychom se vrátili, že to nebylo úplně jednoduché. Vemte si obrovské bolesti v bedrech v páteří. V celých zádech jsem měla pořád, oni nepřestali. A já pocházím z druhého konce republiky. Takže cesta do Prahy je čtyři hodiny vlakem. Ty čtyři hodiny vlakem byly pro mě utrpení. Já jsem tady seděla na přednáškách anatomie a na několik tří dny v kuse. To je první jsou tři dny v kuse. A jede se jako hodně, to se jede až vlastně 9 hodin intenzivního jako studia. A koho bolí v zádech, tak to převí, že vysedět hodinu je nad výkon. A v tuto chvíli ještě Dan nevěděl o tvém problému. Samozřejmě, že to nevěděl. Uh -huh. Nebo věděl? Nevěděl jsem to přímo, ale tím, že jak tupuju do té místnosti, tak sonduju. Danův skener. <laughs> A v to ráno vlastně typujete, jak ty lidi sedí, čím vlastně trpí. Takže opravdu vysedět tady těch 8, nevím, 9 hodin, myslím, že i po 9 hodinách to bylo. Já jsem odcházela na, na ubytovnu, tak, tak jsem prostě plakala bolestí. Opravdu to bylo strašný. Bylo strašný prostě si lehnout a zase ráno vstát. A jenom ta představa, že zase budu 9 hodin sedět nehybně, byla prostě strašná. Ale já jsem, já jsem si to nechala pro sebe. Já jsem si říkala, já to, prostě, já to prostě dám, a nemohla jsem se dočkat, kdy už konečně začneme cvičit. <laughs> Když už konečně mi řekne něco jako pro mě zajímavého. Ano, ta anatomie je prostě, je, je prostě makačka, je to dřina. Je to dřina, ale já jsem viděla, že je to důležité. Ale vždycky jsem si říkala, proč už prostě něco, ať už mi je líp. No a teď jako, to byly víkendy jeden za druhým. Takže zase jsem měla domů, zase čtyři hodiny. Pak jsem ještě šla do práce a zase jsem jela do Prahy. Bylo to strašné, bylo to neuvěřitelné. Nikdy jsem to Danovi neřekla, že opravdu jsem tady protrpěla ty hodiny. On to neví. Já to vím. Aha, tak ví. <laughs> ale nevíš. Jo, jakože nevím. Ale vím, protože ten nález, co potom, tak to vidíte na tom člověku, jak nemůže sedět, jak vlastně se nemohla ani pohnout. Hmm. Ale musí být ten základ prostě odučen, protože pokud máme nastavit pohyb na to tělo, tak ten frekventant musí znát tu anatomii. A, a pak jste začali cvičit teda. Po přišla ta praxe. Po té teorii potom přijde ta hmm. praxe, kde kdy okamžitě při tom pohybu, při prvním pohybu prostě poznáte, jak lidi na tom jsou. Ano, a to pamatuju si, jak konečně jsme přešli anatomii a den řekl, tak si lehněte na podložky. A jsem řekla, tak konečně budeme cvičit. A teď jsem byla úplně v pardon. Byla jsem úplně v můžeme, v můžeme. To je ten autentický podcast, tady se může říct cokoliv. A ona to není zprosté. A ty to není zprosté, ne. ne. Můžeme to říct, ne? No, jistě, no ne. jistě. Takže v čem jsi byla? v čem jsem byla v haji? Že najednou jsem zjistila, že úplně blbě ležím. A že vůbec jako nějaké neutrální nastavení pánve, já jsem měla nějakou páne, v nějaká bránice, hlava, nohy, chodidla, kde to vlastně mám. A Dan to uměl tak krásně vysvětlit, tak krásně říct. Já si pamatuju dodnes, on na mě nešahal, on jenom řekl, co mám udělat s tou pánví, abych ji dala do neutrálu. A mě se tak, a abych si dala ručník pod hlavou. Jako. Můžu to říct? Můžeš. Prostě to bylo, já jsem byla, najednou, najednou jsem vystřelila do nebe. Jako. Pro mě to byla neskutečná úleva. Pro, po, po strašně dlouhých letech trápení já jsem si prostě lehla na podložku, měla jsem takovou plpost ručník pod hlavou, mě tak se ulevilo v těch bedrech konečně. A samozřejmě jsem pořád nikomu nic neříkala, nikdo nic nevěděl. Nešla jsem za Danem a řekla jsem mu, že mě prostě bolí v zádech, nikdy jsem nic neřekla, ale já jsem si byla vědomá s tou jeho přísností, že on to vidí, protože on byl opravdu přísný, ale na mě nikdy přísný nebyl to je pravda. Když víte, že ten fragmenta nebo ten účastník toho kurzu má ten problém, tak nemůžete na něj vystartovat, protože i ta psychika a všechno, ty bolesti, to je jedna věc, která tam je. A vždycky jsem čekala, že, že taky dostanu těvku, <laughs> ale nikdy se mi nedostalo. A právě naopak vždycky udělal ten krok takový, takový malinký, ale pro mě to bylo tak strašně jako mě to tak strašně motivovalo, že třeba řekl, dám, sedni si na židli. A já, jo, můžu si sednout? Samozřejmě, sedni si na židli. A pro mě najednou říkám, já můžu si... Protože jako zase odsedět to e, cvičení, bo jsme brali cvičení a byli jsme na podložce, zase jsme seděli na zemi a já jsem nemohla sedět na zemi, to nejde. A ty jsi to poznal nebo cítil jsi to, že opravdu si řekl, ať si sedne na židli? Ať vidíte ten pohyb, jak ten člověk dělá. A prostě dokud vám to neřekne, nemůžete k němu přijít nebo říct mu prostě ty máš problém se zádama. Takže se třeba jediná, jste... pardon, takže si třeba jediná seděla na židli. Ano. Hmm. Si dovolíte tomu klientovi nebo tomu frekventantovi, ať si udělá pohodlí, protože prostě i Majka to dělala pro sebe. Hmm. To bylo to důležité, že Majka to dělala pro sebe. A já jsem ji při prvním setkání, když jsme začali dělat pilates, když dělala jenom tu praxi potom, tak si mi řekl, ty to neděláš pro sebe, ty si to uděláš teď pro sebe, ale budeš jednoho dne učit. A Majka se mi vysmála. Pamatuješ si to? <laughs> Pamatuješ si to. A dobře. jsme v roce 2021 a jak to je? <laughs> Majka dávno učí, dávno učí, dávno učí, kmitá a funguje úplně naprosto v pohodě. Ano, a to je, já jsem teď neskutečně prostě za to vděčná, za celý ten čas. Já jsem to strávila opravdu nějaký čas jsem tady strávila, byla to práce, ale najednou jsem mohla přijet domů a mohla jsem si lehnout, jak jsem mohla, věděla jsem, jak mám začvičit a najednou jsem dostávala obrovský benefit. Opravdu ten pocit, jak ta bolest v těch bedrech ustupuje, to si nedokážete představit, nebo můžete si do... Ten, který žije dlouhé roky v bolesti, Najednou pocítí, jak ta bolest ustupuje. To není prostě vzít si prášek od páteře. To není jenom chvíli. Najednou se můžete vyspat, obleknout si ponožky, spodní prádlo, šaty, napříjmit se, vzít si lodičky, zajít si nahory, jít si zatančit, jít si zaplavat, jít si hrát s dětma do písku. Můžete se. Prostě ohnout a nesekne vás. To všechno, to je prostě život. Dán mi vrátil život. No, teď jsme tady všichni na sebe koukali <laughs> a opravdu teda. <laughs> Dane. To mě těší, jak se to poslouchá. Poslouchá se to velice dobře, ale to není moje práce. Já každému takovému člověku řeknu vlastně, já jsem jenom ten, který řídí, že to přirovnám k letěšti, tak já řídím letový provoz. Ale ten kapitán v tom letadle je každý vlastně ten klient. A já mu řeknu, co má dělat, na jakou výšku má snížit to letadlo, aby mohl dobře přistát. A to, že vlastně už řídí to letadlo ten kapitán, to je jeho práce. A to je velice důležité, že vlastně, i když mě to hrozně moc těší, tak já smekám před Majkou, protože to je její práce, že to dokázala, že to nevzdala a že vlastně mi uvěřila, že vlastně jí pomůžu. A to je důležité že prostě naše profese je o tom, že když vám dá někdo tu důvěru, tak vy musíte makat i vy, ale prostě naladit se na toho člověka, pomoct mu a dát mu tu ruku, aby vlastně on pochopil, že ne, že my to odřem, ale ona sama to musí odřít. Opravdu jsme Majko, že jsi to nevzdala a trvalo to několik let. To je důležité, aby si poslouchači uvědomili, jo? tohle nejsou týdny ani měsíce, leta. Ano, tak jak jsem na začátku říkala, no. že to bylo 30 let, tak dnes už mám o 12 let víc. Ale já nechci, abyste viděli, že ty roky, že to je dlouhá doba. To byla doba, kdy ta bolest ustupovala a já jsem věděla, že to má smysl. A když něco cítíte, že něco má smysl, tak zatím jdete po hlavě. A Dan byl moje poslední naděje. Jsem si říkala, jestli mi už ty Praze nepomůžou, tak už mi prostě nepomůže nic. A povedlo se to. A povedlo se to. A teď vlastně Majka zase pomáhá v Českém Těšině, že pracuje vlastně s lidma s bolestma zad, protože kdo jiný bude učit lidi s bolestma zad, je ten, který tím prošel a který ví, že to tak funguje. A to je důležité. Moc děkujeme za tvůj příběh. Já moc děkuji za pozvání. Měj se krásně, cvič dál, předávej to dál a buď tak pozitivní, jako do vlastně jako teď, jako pořád. Ahoj. Ahoj. Mějte se všichni báječně, hezky. A nezapomeňte, že i když máte bolesti zad, tak se s tím dá něco dělat. Jak říká Majka, stačí obyčejný ručník pod hlavu, přiležen na zádech a dech a v tu ránu se vám uleví v oblasti beder.